stravenky, ale ty až budou, ty asi až bude tady na stůl, tak potom budou. Jo. Oni vám pak řeknou na nás. Dali žádnou pro jistotu. Pavel ví dohromady, vole. Pavel ví dohromady, vole. Tohle je prýma, že to nejezdí žádnou velkou. Chlapi, víš, jak by si mohl učit to. Ještě jednou dobré ráno všem. Já bych rád poprosil všechny piloty, aby přišli sem k rozhlasovému stánku na krátký briefing. Během pár minut se tady prosím sejděte všichni piloti, uděláme si briefing a začneme létat. Vážení diváci, kteří jste přišli dnes na letiště v Nízku Bahně, dovolte, abych vás jménem Pobeskydského aviatického klubu a současným jménem Pobeskydského modelářského klubu přivítal u nás na letišti a dovolujeme si zahájit 20. a 21. ročník setkání modelů ve Frýdku Nízku. Organizační věci vám řekne Honza Buzerla a nakonec vás ještě pozdraví předseda klubu. Tak ještě protože se vidíme po hodně dlouhé době, rád bych ještě, aby jsme všichni vzpomenuli na lidi, kteří tady jezdívali a bohužel už nikdy přijet nemůžou. Tak aspoň chvilkou ticha si na ně vzpomeňme. Matýho, Pobeskydského aviatického klubu Honza Míčinec z Frýdku Nízku. A ten nám předvede svůj akrobatický model. Honzův model SBAC 342 má rozpětí 2270 mm. Váží 9 kg a pohání ho spalovací motor, který má objem 53 kubických centimetrů. SBAC je polomaketa, kterou má prostě velkou výkonu. Motor. Toč to na tu zelenou, Honzi. A Honzo by vysadil motor, že bude nouzové přistání. Ne, to bylo malo dobré, a to by se jen velký vatadle. Dobře, dojma se to už.
Běžné letecké nadšence a piloty. Jediné dostupné motory byly poháněny metylovým palivem se zapalováním žhavicí svíčkou, což právě před ukázka tohoto motoru. Takže ty modely byly menší. V tomhle případě to má rozpětí 1600 mm, délku 1300 mm, váží 2,8 kg. A ten motor, který ho pohání, má zdvihový objem 8,5 kubického centimetru. Tebě je připravený Pavel Lý, který už má svůj model nachystaný. Přistál model Presto 2, pilotovaný Rostislavem Budou. Určitě všichni znáte, aspoň vy, co se zajímáte o modely, prodejnu PV model v Ostravě na Nádražní ulici. Tak to právě jsou tady tihle dva pánové, kteří tam připravují tento model. Pavel Vít jako pilot a Lukáš Židáček momentálně asistuje jako mechanik. Pavel přivezl obrovský model akrobatického dvouplošníku. Já si ještě hned najdu přihlášku, aby vám mohl povědět nějakého rozměry. Dělit o... Pilotem je Milan Houba ze Slavičína a model, který si sám vymyslel, zkonstruoval, nakreslil, postavil, létal, je to model Amano 2. Teď uvidíme další velmi atraktivní model. Je to Junker 252. Taková létající zkušebna motoru. Ten model postavil pan Rudolf Jan. Pilotuje ho Rostě Číp. Tady je tu podradu ještě.
Délka 2550 mm, váží 12,7 kg a pohání ho elektromotory celkem 3. Krásné přistání letounu Junkers 252. A já mu v této dokázce pustím hudební doprovod. V této ukázce se připravuje Jirka Komárek s modelem Curtis Jenny. Já čekám na pokyn ke spuštění doprovodu. Na startu dalšího pilota, kterým je Igor Fabián s modelem Viper Piper PA18, který k nám přivezl Igor Fabián z modlářského klubu Havířov. A připravit se může Jenda Berg, ten je připravený.